Ahoj kamarádi, v dnešním videu vám ukážu horkovzdušnou pistoli od firmy Steinel, která je na profesionální úrovni. Je stvořená pro profesionály, má 2300 W a vytváří teplotu 80 až 650 stupňů. Pistola je velmi kvalitní německé výroby a má elektronickou kontrolu teploty. Pistole má super tvar, perfektně se drží, má silný kabel, který bude odolávat větší zátěži. Tato pistole disponuje i digitálním displejem. Na kterým si můžete přidávat a zároveň i ubírá teplotu. Můžete přidávat i ventilátor pro rychlejší proudění vzduchu. Při přidání ventilátoru si pistole automaticky upraví teplotu podle svýho. Pistole je velmi kvalitní německé výroby. Firma Steinel dělá jedny z nejlepších horkovzdušných pistolí vůbec. Značka Steinel prodává i široké spektrum příslušenství pro sváření autoplachet, nárazníků z plastu, autodoplňků, prodává svařovací dráty z materiálu PP, ABS, PVC, váleček na svařování autoplachet, škrabky a špachtle pro opalování barvy, plochý nástavec pro svařování autoplachet, klínový nástavec pro svařování linolea a autonárazníků veškerých plastů, redukce pro svařování buď to k téhle klínové hubici nebo širší k nástavci na svařování autoplachet, různý opalovací nástavce na ohřívání trubek a kabelů a podobně. Pokud máte se značkou Steinel kamarádi zkušenosti, budu rád, když mi napíšete do komentářů a budu se s vámi těšit u dalšího videa. Ahoj!